Sponzorem tohoto pořadu jsou Oresi Kuchyně, Rental.cz, Silnice Group, PPM Faktum a Care Design. Dámy a pánové, vítejte u zbrusu nového televizního pořadu Cirkusové střípky. Musíme si přiznat, že česká média nevěnovala cirkusovému umění v uplynulých letech zrovna dvakrát moc velkou pozornost. My se to budeme snažit napravit alespoň v těch malých cirkusových střípcích. Budeme vás seznamovat s lidmi, kteří se pohybují okolo cirkusu. Budeme si sem zvát artisty, žongléry, krotitele, ale také klauny a všechny ty, kteří jsou potřeba, aby cirkus byl tím správným cirkusem. Budeme si sem samozřejmě ale zvát také umělce, herce, imitátory a baviče, tedy všechny ty, kteří mají s cirkusem alespoň něco malého společného. No a dnes jsme chtěli nasadit tu laťku hned hodně vysoko. Řekli jsme si, že vám u televizních obrazovek i vám tady v sále dokážeme, že české cirkusové umění nejenom že žije, ale je ještě i velmi úspěšné. Takže vás poprosím, aby to byl aplaus, protože přichází rychložonglér Rudolf Janeček. Zdravím tě, Rudo, vítej v cirkusových střípcích. Rudo, ty jsi rychložonglér. Řekni mi, jak se člověk stane vůbec žonglérem, natož rychložonglérem? No, k tomu se vlastně musím věnovat úplně odmala. Vlastně. Takže je to něco, co se tedy v rodině, dá se říct, dědí? Ano, to se dědí, ano. Řekni nám, co tedy nejsme tak úplně seznámeni s cirkusovým uměním, jak vypadá den rychložonglera? Vlastně klasicky ráno se vstane, no a jde se na ty 3 hodinky nejmín trénovat, no. No a pak se najíme a vlastně od těch nějakých 5 hodin je... Dá se teda říct, že potřebuješ denodenně trénovat? Jasně, žonglera musíme každý den trénovat. Existují nějaké cviky, které žongler dělat musí? Já nevím, kulturista třeba, když cvičí záda, nebo to, tak ty děláš kliky, abys měl silnice? No, to taky, ale u žonglera zrovna ani tak moc ne, jako, ale musí se to prostě procvičovat každý den. Jak se stane z, řekněme, v uvozovkách běžného žonglera, rychložongler? Rychložongler. No tak to prostě někdo se věnuje třeba pomalýmu žonglérovi a někdo je ten rychložongler, protože se snaží, těch není tolik, až se snaží právě to zrychlovat, až se dostane nikam. Jasně, takže se dá říct, že to jsou 2 žonglerské disciplíny, že teda ten takzvaný pomalý žongler a rychložongler. Dá se to tak říct, ano. Ty jsi, krom toho, že jsi rychložongler, tak já jsem se na tebe dozvěděl, že jsi jeden z nejrychlejších na světě. Kolik vás je? Tak dá se to spočítat, bych řekl, na jedné ruce. Hezky, to já si myslím velice, velice slušný. Já se tě samozřejmě zeptám, protože tady před náma stojí ceny. Ty ceny si dostal na Pražském cirkusovém festivalu v roce 2010. To byl úplně první cirkusový festival, který se vlastně uskutečnil na našem území. Ty jsi tam obsadil 2. místo. Jaký to byl pocit? Pocit to byl skvělý. Pocit to byl skvělý. Krom toho tedy, že ten festival byl první, tak byl, myslím si, i velmi úspěšný, protože celkově znalci cirkusového umění nejenom v Evropě, na celém světě ho hodnotili velmi pozitivně. Jak se poměřuje vůbec rychložongler? Dá se říct, že se někde potkáte třeba, že vás je víc? No tak většinou žongléři se nepotkávají, protože třeba v jednom programu... To se nesnesou. To ne, to se nedá říct, jako my spolu dobře vycházíme a třeba 2 rychložongléři v jednom programu, tak to není tak často. Takže není to jako repéři, že se potkají na jam a... No taky se to může stát, ale já si myslím, že to nestává se to tak prosím často. Prosím tě, když žongluješ, kolik k tomu potřebuješ kuželek, míčů, čím žongluješ? No tak já k tomu potřebuju zatím 8. To je ale docela dost. No, dá se říct, že jo, no. Existuje nějaký světový rekord? Kolik je nejvíc? Nejvíc je těch 8. Hezký, dámy a pánové. Ono všem řekne se žonglovat. Jak to děláš? Můžeš nám kousíček ukázat? Já vím, že máš nářadí nádobíčko sebou, jasně, dámy a pánové. Určitě. Zatím třeba vezmi jenom jasně. Jednu nebo 2. S jednou je to vlastně, si přehazujete... Ten. Z ruky do ruky, jo, vlastně, když to ukážu zpomaleně. No, to je super, já jsem to pochopil. No. A když vezmete 2, no. Tak vlastně jako někdo se to třeba učí tak, že jednu vyhodí a druhou si přendá z ruky do ruky. Tu musíte vyhodit a tu pod ní vlastně. A když začínáte třeba z pravé ruky, tak
je to takhle a z levý tak je to. Jo. No tak já už to teďka jsem tu teorii pochopil. Tak já si myslím, že my sebe máme teď tu chvilku na to, abychom se teď podívali na to tvoje vystoupení, které jsi měl na tom pražském cirkusovém festivalu, takže poprosím režii. No a teď se tedy dívejte, takhle vypadá držitel druhé ceny prvního cirkusového festivalu, který se uskutečnil v roce 2010 v Praze. Tak tohle to byla ukázka z cirkusového festivalu v Praze, kde si Rudo obsadil druhé místo. Existuje ano. Něco jako žonglerská meta, nějaký žonglerský Oscar? Co bys chtěl dokázat jako žongler? Dokázat? No samozřejmě bych se chtěl furt zrychlovat a možná někdy do budoucna zkusit 9 kuželí. Ale to už by potom byl světový rekord. To už by byl úplně světový rekord. My ti budeme držet samozřejmě palce a můžu tě poprosit, jestli bys nám teď něco přímo tady nepředvedl? Jasně, určitě. Dámy a pánové, Rudolf Janeček. No my jsme dali publiku dnes večer tady v sále příležitost ptát se na nejrůznější dotazy. Jeden z dotazů, ten asi bude hodně častý, jak vůbec cirkusáci chodí do školy? Jak jsi chodil ty do školy? No do školy to vlastně na každé ty štaci vlastně, co se staví ten cirkus a stojí se tam, dejme tomu, týden, 3 dny, záleží na tom, no tak tam se chodí vlastně do školy, zrovna v tom městě. A dělá se to takhle i v cizině? V cizině taky, no. A vlastně dostanete třeba ze školy nějaký ty domácí úkoly, který si musíte každý den jako dělat doma. Takže to znamená, že když seš cirkusák, tak se teda třeba učíš i v jiných jazycích, když jste v Německu, tak německy, ve Francii. Samozřejmě, no, jasně, to i když se takhle komunikujete s lidmi, tak to, co se naučíte automaticky, a i ve škole samozřejmě se to učí. Takže prostě každý cirkusák mluví většinou evropských jazyků. No, tak, přesně. Další dotaz z publika, kde jsi byl nejdál, kam se s tím cirkusovým uměním dá až dostat? Nejdál, tak já byl, myslím si, že nejdál to bylo snad v Holandsku. Takže ještě je co dohánět, co ještě místa jsou. Jasně, určitě. Dámy a pánové, tohle je Rudolf Janeček. Já si myslím, že to je jméno, které nejenom v cirkusovém oboru ještě budete slýchat. Dámy a pánové, děkuji vám za to, že jste sem dnes večer přišli. Ruda Janeček. No a s vámi u televizních obrazovek se těším na viděnou zase při příštím pořadu, kdy budeme skládat naše cirkusové střípky. Vám všem ještě hezký večer. Sponzorem tohoto pořadu jsou Oresi Kuchyně, Rental.cz, Silnice Group, PPM Faktum a Care Design.